Představte si, slunce pomalu zapadá nad Tyrkisovým mořem a obloha hýří barvami. Vzduchem se nese rytmická hudba samby. To je Salvador, pulzující město na pobřeží Brazílie, kde se snoubí kultura, historie a krása přírody. Salvador, často opomíjený turisty, nabízí jedinečné a nezapomenutelné zážitky, jako třeba dobrodružnou cyklistiku po písečných dunách. Nechte se pohltit nakažlivou energií Salvadoru, kde na vás na každém rohu čeká něco nového. Jako když třeba objevíte svůj nový oblíbený sýr na trhu. Od rušných trhů po fascinující vystoupení capoeiry, Salvador je skutečnou pastvou pro smysly. Něco jako první jarní slavnosti po dlouhé zimě. Abychom opravdu pochopili Salvador, musíme se vrátit v čase a prozkoumat jeho bohatou historii. Salvador, založený v roce 1539, byl prvním hlavním městem Brazílie a sehrál klíčovou roli v době koloniální éry. I přes temné období obchodu s otroky si africká kultura v Salvadoru zachovala své nezaměnitelné místo. Dnes je Salvador pulzující směsicí života a hrdě si nese odkaz afrobrazilské kultury. V Salvadoru je spousta věcí k vidění a zažití. Je to místo, které dýchá skrytou krásou. Projděte se ulicemi Pelourinha, který je zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO. Obdivujte barevné koloniální domy, galerie, butiky a živé bary. Od zlatavého písku pláže Porto da Barra až po klidné vody zátoky Baía de Todos os Santos. Salvador má co nabídnout každému. Připravte se na cestu zpět v čase, kdy budeme objevovat bohatou minulost Salvadoru. Nacházíme se v Pelourinhu, který je zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO. A to z dobrého důvodu. Je to živoucí důkaz důležité minulosti města. V době kolonizace to bylo významné centrum obchodu s otroky. Dnes pestré barvy domů odrážejí živoucího ducha lidí, kteří toto místo nazývají svým domovem. Při procházce úzkými uličkami Pelourinha nás obklopují příběhy o odolnosti, vytrvalosti a bohatém kulturním dědictví. Historie obchodu s otroky je s minulostí Pelourinha neodmyslitelně spjata, ale tato čtvrť se s ní statečně vyrovnala. Dnes se čtvrť proměnila v pulzující kulturní centrum a symbol změny. Odolný duch Pelourinha žije v umění, hudbě a živých tradicích. Abyste opravdu pochopili duši Pelourinha, musíte navštívit jeho úchvatné kostely. Například kostel São Francisco, mistrovské dílo portugalské barokní architektury s bohatě zdobeným interiérem. Všimněte si, jak se křesťanské obrazy mísí s africkými symboly, připomínkou vlivu náboženství Candomblé. Všude vás zvuky bubnu a samby zvou k prozkoumání srdce této pulzující čtvrti. Pelourinho je pastvou pro oči, jako živý kaleidoskop barev, které odráží ducha zdejších lidí. Samotné domy jsou umělecká díla s fasádami hýřícími barvami. Při procházce ulicemi si všímejte detailů domů, zdobených kovaných balkonů, barevných malovaných zdí a umělecky zdobených dveří. Ale duše Pelourinha se neskrývá jen v architektuře. Ulice pulzují životem a barvami. Od pestrého oblečení místních až po živé trhy. V Salvadoru se hudba neposlouchá jenom ušima. Je to řeč, která koluje v žilách celého města. Nechte se unést melodiemi při procházce barevnými uličkami Pelourinha. Vzduch vibruje rytmy samby a přenese vás do světa, kde se hudba a pohyb prolínají v jedno. Od spontánních pouličních vystoupení po pulzující hudební kluby. Energii Salvadoru se nedá odolat. Tohle jsou zvuky Afriky, které překonaly oceán a navždy se usadily v hudební duši Salvadoru. Hudební dědictví Salvadoru ale zdaleka nekončí u pouličních umělců. Abyste opravdu pochopili duši bahijské hudby, musíte slyšet Olodum. Tato kapela je opravdovým symbolem afrobrazilské kultury. Hledáte něco modernějšího? Zavítejte do jednoho z mnoha samba klubů ve městě, kde můžete protančit celou noc. V Salvadoru se hudba a tanec prolínají v jedno, jsou neoddělitelné. A capoeira je toho skvělým příkladem. Capoeira se zrodila v ulicích Salvadoru před staletími a dnes je to celosvětový fenomén. Když budete capoeiru sledovat, vnímejte i hudbu, protože ta je tím, co spojuje pohyb a zvuk do magického zážitku. Připravte se na skutečné kulinářské dobrodružství, při kterém společně prozkoumáme svět chutí kuchyně Bahia. Break nezapomenutelný chuťový zážitek. Jídlo v Bahia není jen pouhé jídlo. Je to oslava života, živoucí směs afrických, domorodých a portugalských kulinářských vlivů. Vzduch je naplněn vůní teplého koření, jako je kmín, koriandr a olej dende.
Tento zářivě oranžový olej se získává z plodů africké palmy olejné a je charakteristickým znakem kuchyně Bahia. První věc, která vás na kuchyni Bahia zaujme, jsou živé barvy. Důkaz svěžesti a lokálního původu surovin, z nich se každé jídlo skládá. Když budete v Salvadoru, mokecku musíte ochutnat. Je to ikonické jídlo bahijské kuchyně. Tato rybí guláš je skutečnou explozí chutí, která vystihuje duši bahijské kuchyně. Je to opravdová hostina pro smysly. Dokonalá kombinace čerstvých ryb, kokosového mléka, oleje dende a aromatických bylin. Zatímco se mokeca pomalu vaří na mírném ohni, chutě se prolínají a vzájemně se doplňují. Výsledkem je symfonie chutí, která potěší vaše chuťové pohárky. Dalo by se říct, že mokeka je královnou bahijské kuchyně. Ale Salvador skrývá mnohem víc kulinářských pokladů. Chcete-li ochutnat pravou chuť Afriky, nesmíte vynechat akaraje. Jsou to křupavé smažené kuličky z černých fazolí, cibule a koření. Pokud máte chuť na sladké, quindim je to pravé pro vás. Tento tradiční brazilský dezert se připravuje z žloutků, cukru a kokosu. Ať už toužíte po čemkoliv, v Salvadoru to najdete. Hned za městem na vás čeká opravdový ráj. Srdce Salvadoru tepe kulturou a energií, ale mimo rušné ulice najdete úchvatnou přírodu. Představte si nekonečnou pláž se zlatavým pískem, kde se tyrkysové vody Atlantiku jemně dotýkají břehu. Unikněte ruchu města, dýchejte svěží mořský vzduch a zaposlouchejte se do uklidňujícího zvuku vln. Ať už hledáte dobrodružství, odpočinek nebo obojí, pláže Salvadoru mají co nabídnout každému. Porto da Barra. Tady se historie setkává s horizontem. Naší první zastávkou bude Porto da Barra, nádherná pláž, kde se prolíná historie, kultura a příroda. Porto da Barra, ležící v zálivu Baía de Todos os Santos, má zvláštní místo v srdcích místních i turistů. Projděte se po jemném zlatavém písku a pokochejte se krásou Farol da Barra, majáku ze 17. století. Udělejte si čas na prohlídku Forte de Santa Maria, pevnosti ze 16. století, která kdysi hrála klíčovou roli v ochraně města. Pojďte prozkoumat skryté zátoky a pláže. Porto da Barra je úžasná, ale pobřeží Salvadoru skrývá spoustu dalších pokladů čekajících na objevení. Utečte od ruchu města, objevte spoustu odlehlých pláží, z nichž každá je krásnější než ta předchozí. Na těchto místech uniknete davům a zažijete krásu nedotčené přírody. Vydejte se na sever podél pobřeží a narazíte na Praia do Flamengo, která je známá svou křišťálově čistou vodou a úchvatným okolím. Je to ideální místo na plavání, šnorchlování nebo jen relaxaci na pláži a poslech šumění vln. Pro dobrodružnější povahy vydejte se na jih do Praia do Forte, oblíbeného místa surfařů a milovníků přírody. Praia do Forte je proslulá svými stálými vlnami a uvolněnou atmosférou a je tak ideálním místem, kde si užít jízdu na vlnách. Ať už si vyberete jakoukoliv pláž, jedno je jisté. Pobřeží Salvadoru je rájem čekajícím na prozkoumání. Takže si zbalte plavky, opalovací krém a připravte se nechat se okouzlit krásou tohoto skrytého brazilského klenu. Takže se chcete ponořit do brazilské kultury a přemýšlíte, kdy je ten nejlepší čas zažít rytmy Bahie? Plánujete navštívit Salvador a Bahii? Skvělá volba. Ale než si zbalíte kufry a přibalíte taneční boty, pojďme se podívat na to, kdy je nejlepší čas vyrazit. Díky tropickému klimatu je v Salvadoru příjemné počasí po celý rok. Ale aby byl váš výlet nezapomenutelný, existují 3 období, která vynikají nad ostatními. Pro milovníky slunce a moře je ideální období od září do března. Představte si to. Relaxujete na pláži Porto da Barra, popíjíte osvěžující caipirinhu a užíváte si sluneční paprsky. Během této doby je Salvador plný energie s barevnými slavnostmi, jako je Karneval a Festa de Iemanjá, festival oslavující afrobrazilskou bohyni moře. Dáváte přednost klidnější dovolené. Pak je pro vás ideální období od dubna do června nebo od srpna do září. Počasí je stále teplé a příjemné a občasné přehánky ještě více rozzáří barvy města. Navíc je v tomto období méně turistů, takže budete mít více prostoru prozkoumat místní kulturu a užít si autentičtější zážitky. Ať už se rozhodnete navštívit Salvador kdykoliv, vždycky se setkáte s vřelým přivítáním a ucítíte pulzující energii tohoto jedinečného města. A teď se pojďme podívat na vaše dobrodružství. Tady je váš průvodce po Salvadoru.
Jakmile si vyberete ten správný čas na to, abyste zažili kouzlo Salvadoru, tady je pár praktických tipů. Pohyb po tomto pulzujícím městě je snadný díky rozmanité a efektivní veřejné dopravě. Ať už chcete objevovat město vlastním tempem nebo se ponořit do místního života, vždycky si vyberete. Pro ty, kteří se chtějí ponořit do každodenního života místních, je jízda autobusem v Salvadoru skutečným zážitkem. Tato barevná a často přeplněná vozidla jsou nedílnou součástí městského života a nabízejí pohled do každodenních zvyků a interakcí místních obyvatel. Nezapomeňte si vzít sebou drobné, protože řidiči autobusů přijímají pouze hotovost. Pokud dáváte přednost pohodlnějšímu způsobu dopravy, taxi jsou k dispozici po celém městě. Vybírejte si oficiální taxi s červenou poznávací značkou a zvláště pokud neznáte danou oblast, dohodněte si cenu předem. Mobilní aplikace pro sdílení jízd, jako je Uber a Verence 9, jsou populární a bezpečné a nabízejí transparentní ceny a pohodlí. Pro dobrodružnější cestovatele, kteří chtějí objevovat skryté klenoty Salvadoru, může být praktickou volbou pronájem auta. Mějte však na paměti, že řízení v Salvadoru může být náročné kvůli úzkým ulicím, husté dopravě a omezeným možnostem parkování. Pokud se rozhodnete řídit, buďte na tyto výzvy připraveni a zvažte použití GPS navigace, která vám pomůže zorientovat se v labirintu městských ulic. Vaše Salvadoru na vás. Tohle je ochutnávka duše Salvadoru, města, které tančí v rytmu bubnu. Jste uniknout každodenně a vstoupit do svého výjimečného? Připraveni nést rytmem samby, připraveni své smysly explosiv, vůní a jedinečných žitků, které nabízí Salvador. Zveme, abyste to zažili na vlastní, abyste objevili svůj vlastní Salvador. Projděte uličkami, hodné pokrmy na kulinárním festivalu, chcete se unést hudbu a zkuste pár kroků a užijte si a pohostinnost obyvatel. Tohle není jen tak obyčejná cesta. Je to oslava všech smyslů, óda na život a vzpomínka, kterou si budete uchovávat v srdci ještě dlouho po návratu domů. Děkujeme, že jste se s námi vydali na tuto virtuální cestu. Nezapomeňte dát videu like, přihlásit se k odběru kanálu a sdílet ho se svými cestovatelskými parťáky. V komentářích nám dejte vědět, co vás na Salvadoru zaujalo nejvíc. Už se těšíme na vaše příběhy.